Boleslavy. Tím, dá se říct, překvapil slavistický realizační tým, který samozřejmě nemá v jeho případě zatím tolik dat, ale jeho čísla proti Mladé Boleslavi byla údajně lepší. Teď ale pozor na chybu, kterou udělal Vitík! A je to první gól zápasu, který dávají slávisté. 5. minuta utkání a Jurečka ve svém prvním derby kariéry dává gól. Vitíka na nabídku. Zase udržela míč pro své barvy a už přichází centr. A odražený míč rána, kterou nemá Kovář. Je to gól 2-0. Tenhle tlak zdvojnásobuje slavistický náskok. Trefuje se Hromada, muž, o kterého se, neříkám, že nečekalo, že bude hrát v posledních zápasech a hraje pravidelně. Teď pro něj 4. základ v řadě. Počkal si na odražený míč a trefil skvěle. Základem ale bylo to, jak slávisté okamžitě napadali. V momentě, kdy přišli o míč. Zemí, pak to prolétne kolem dvojice obránců, ale Hromada to trefil velmi dobře. Kovář dost možná neviděl. V 5 lidech kolem penalty slávisté rozeběhnou standardku. Už odskočil Masopust, jde na první tyč a právě tam jde. V 5 lidech kolem penalty slávisté rozeběhnou standardku. Už odskočil Masopust, jde na první tyč a právě tam jde balón. Gól! Dotlačeno, ale teď je otázka, jaký bude verdikt. Verdikt je útočný faul, který viděl rozhodčí Zelenka, protože Kovář podle všeho, ale rádi se s vámi podíváme na opakovaný záběr, už měl balon pod kontrolou, to znamená, že ho lapil a pak do něj vrazil Petr Olajnka. Ano. Ale opět můžeme zmínit to, jak slávisté věděli, kterak to zahrát. To byl od Juráska štiplavý míč a přesně jak Masopust, tak Olajnka, tak všichni další věděli, že to půjde na první tyč. Byli tam ve 4. Rozehráno do dobrého prostoru. Centrovat z druhé strany může Oskar a činí tak. Lavičkoval Pavelka, ještě Jurásek, střílený centr, který stečoval nepřesně Jurečka. Další výborná pasáž, 3 centry. Během 15 vteřin Oskar nic nevymýšlel, okamžitě do ohně. Ale